Dámy a pánové, scházíme se proto, abychom vzdali hold muži, který dnes vstupuje do Svitavské dvorany slávy. Cena klubu Laurus, známá hlavně jako Svitavský vůl, se každý rok předává významným osobnostem města Svitavy. V minulosti se ve výčtu oceněných objevili lékaři, hudebníci i historici. V roce 2014 z nominací občanů vyšel překvapivě kuchař. Václav Šmerda, který letos oslaví 62 let, je známý hlavně jako kuchař českých prezidentů a držitel národních i mezinárodních ocenění v kulinářských soutěžích. Sošku vola obdržel za rozvoj svitavské a české gastronomie a propagaci národní kuchyně v zahraničí. Můj přítel Václav Šmerda je tou správnou osobností, která si zaslouží uznání nás všech. Dnes se přidá k jeho nejvyššímu gastronomickému ocenění Kříži svatého Vavřince ocenění další. Pan Václav Šmerda dnes obdrží výroční cenu svitavského klubu Laurus za přínos k rozvoji svitavské a české gastronomie. Lze tedy ukončit mé vystoupení slovy. Mistr kuchař Václav Šmerda se dnes stane 16. osobností města Svitavy. Přeji vám hezký večer. Chtěl bych poděkovat klubu Laurus. Já už jsem to čekal dřív, ale přišlo to až teď. Děkuji moc za ocenění a myslím, že to je za přínos určitě za nějakou práci, kterou člověk za život vykonal. Chtěl bych poděkovat všem bývalým spolupracovníkům i budoucím, s kterými mám co dočinění. Chtěl bych poděkovat své rodině, že vždycky jsem přijel a holuby se vždycky vracejí domů, takže jsem se vždycky vrátil. Chtěl bych poděkovat rodičům a já myslím, že už to bylo řečeno všechno. Cesta k titulu mistr kuchař začala pro Václava Šmerdu v domácím motorestu Zavadilka. Během kariéry působil jako konzultant v oboru gastronomie, lektor kuchařských kurzů, porotce národních soutěží i vedoucí hotelu. Jeho největším úspěchem je Kříž svatého Vavřince, nejprestižnější kuchařské ocenění v České republice. Jméno Václav Šmerda najdete i ve světové encyklopedii osobností Who is Who. Když mě Václav pozval, abych sem přijel, tak jsem věděl, že se nemusím dívat ani do diáře, ale že je jisté, že se tohle zúčastním s velkou radostí a hrdostí. Já jako rytíř šampaňského provádím sabráž, říká se tomu sabráž, možná už jste řada z vás viděli, je to vlastně sekání hrdla šampaňského. Toto vzniklo ve Francii, když přijeli ruská vojska. Objevili samozřejmě nádherné sklepy plné zajímavých lahví, měli úžasný korky, ale nevěděli si s tím rady, jak to otvírat. No a protože měli své šavle, tak začali ty hrdla stínat. To já poprosím, pány, aby se přesunuli trošku stranou, protože přece jenom poletí i sklo. Takže myslím, že letošní cena byla velmi dobře vybrána a rád bych toto pokřtil. Je to vždy napínavé, ne vždy se to povede. Yeah.